Smoulo, podívej, co jsem našel. A je jich tam na stromě plno. Promiň, já netušil, že... Veverky si taky dělají zásoby, nešiko. A jablka. Došmoulujte je tamhle, siláku. Máš pravdu, tatko, všichni tamhle. Nemám rád tamhle. Můžeš, kutile? To bude stačit, máme plno, tatko Šmoulo. Dobře, teď máme dost jídla na celou zimu. Páně, napadl sníh, napadl sníh, oblkný. Jo, to je zábava. Nemám rád. Půjdeš s námi šmoulovat, teďko Šmoulo? Kde pak, Šmoulinko? Na to už jsem starý. Kdo to byl? Krásnej šmouhulák, mlsoune. Jo, až na to, že mám hlad, jen se na něj podívám. Co je to? Hoří! To je poplach! Cože? Cože hoří? Co se stalo? Co se stalo? Hoří, a kde? Ach ne, hoří skladiště zásob! Rychle, šmouhněte sem vědra. Udělejte řetěz k jezeru. Rychle! Šmoula pána, jezero zamrzlé. Siláku, dělej. Taťka Šmoula říkal, ať si pospíšíme. Teď se neotužuj. Vezmi to. Mám to. Tady. Dej mi to. Máš to? Dej to dál. Rychleji, rychleji. Voda je zamrzla. Vědra jsou zamrzlá. To je strašné, strašné. To teda je, taťko Šmoulo, není kouře bez ohně. Já to vždycky říkám a... Pomoc! Ohně vyštějí se všechny! Zemi! Miluju pečené kaštany. Nic. Nezbylo nám žádné jídlo. Co budeme dělat? Jsme bez jídla. Vždyť všichni už šmoulíme hlady. Ach, taťko Šmoulo, co budeme dělat? Ale Šmoulové, nebojte se, já něco vymyslím. Doufám. A pak velký talíř sarsaparily s kopcem šlehačky a velikánský šmorůvky. Díky za inspiraci, Mlsoune. Teď napíšu svoje největší mistrovské dílo, Ódu na hlad. Promiň, Šmouhuláku, jsi sám a nás je stovka. Panenko Šmoulavá, za chvíli budu kosta kůže. Mám takovej hlad, že bych snědl sněhovou kouli. Nenechám svoje šmoulíky o hladu. Zbývá jediné řešení. Moji malí Šmoulové, máme jediné východisko. Musíme opustit naši vesnici. Opustit vesnici? A kde budeme šmoulovat? Nemám rád opouštění. To ne. Ach ne, taťko Šmoulo, to je můj domov. Ach ne, já nechci šmoulit někde jinde. Já vím, Šmoulinko, ale odchod je naše jediná naděje. Ale kam půjdeme? Na jih, na jihu jistě najdeme jídlo. A teď si zbalte věci. Musíme putovat nalehko. Vezměte si to nejnutnější. Jsme připraveni, taťko Šmoulo. Výborně, nešiko. Ach, Šmoulo na nebi. S Bohem, vesnice. Musíme jít, nebo zmrzneme. Držte se všichni pohromadě. Zámek, rychle, rychle, za mnou! Nikoho neslyším. Jeho
hodně starý, tačko Šmoulo. Možná je opuštěný. Dávej pozor. Pozor! Vypadá opuštěně. Rychle dovnitř. Je to tu špinavé. Strašidelné. Jediné, čeho je třeba se bát, je strach, Nešiko. Já vždycky říkám... Nemusíš se bát, to bude asi jen vítr. A teď se podíváme po nějakém jídlu. Dobrý nápad. To mi nepřipadá jako vítr. Máš pravdu. Ale po tak dlouhé pouti nás nějaký zvuk neodradí. Šmoulové, kopředu! Co je to? Já se s ním poradím, raz, dva. Zaženu ho až na nejvyšší věž. Já ho, vidíte? Utekl přede mnou. Tohle nevypadá jako příjemný nový domov, taťko Šmoulo. Co je to? Pšt, někdo jde. Duch, já to věděl. Šmoulujme pryč, klučujme. Já vím, že žádní duchové nejsou. No, radši zkontroluju svoje šmoulíky. Když taťka Šmoula říká, že duchové nejsou, tak nejsou. Protože kdyby řekl, že... Kumáku, co je? Duch, slyšel jsem kňučet ducha. Víš, že ti to sluší, když se zlobíš? Poslouchejte. Někdo tady má rád hudbu. Snad má rád i jídlo. Jestli je to duch, tak mě na něj pustte, já mu ukážu. Bojím. Co je to? Měl jsem pravdu, duchové nejsou. Nikde žádné jídlo necítím. A já nikde nevidím taťku Šmoulu. Možná ho sežral ten duch. Nemám rád ducha. Utíkejte, Šmoulové! Taťko Šmoulo! Kde jsi, taťko Šmoulo? Koumáku! Koumáku, proč jsi tak... Koumáku! No tak, jak vidíte, svícen se sám od sebe nevznášel. Čembalo samo od sebe nehrálo a jsem si jistý, že v tom brnění není schovaný žádný bezhlavý rytíř. Jasně, že ne. Já to věděl od začátku, taťko Šmoulo. Já vždycky říkám, nejdřív se dobře podívej a pak... Teď musíme vymyslet, jak přimět našeho tajemného hostitele, aby se ukázal. Šprýmaři, máš sebou ty svoje hračičky? Ano, taťko Šmoulo. Hej, pane rytíři, přinesl jsem vám dárek. Je to překvapení. Jste v pořádku, pane? He? Tam se jste v pořádku? Ne, teda ano, nic mi není, děkuju pěkně. Kdo jste? Já jsem taťka Šmoula a tohle jsou... Šmoulové? Ty neznám. Žijeme v lese, ale schořeli nám zásoby. Hledáme tady... Nějaký Šmoul. Jo, něco na Šmoul. Tak máte tu něco? Máte? Ptají se, jestli tady máte něco k jídlu. K jídlu? Víte, v tomhle zámku žije skutečný duch a ten mi krade jídlo, ale o to, co mám, se s vámi rozdělím. Opravdový duch. Tady je to. Hurá! Hurá! Moc toho není, ale víc bohužel nemám. Všechno, co jsem měl, časem záhadně zmizelo. Naše večeře! Zaní! Ty zlodějská kryso, koukej nám vrátit náš chleba!
Milí šmoulové, jak vám mám poděkovat? Našli jste všechno, co ta krysa za léta nakradla. My děkujeme vám za vaši štědrost, pane chuďasi. Nechcete pár zlaťáků a diamantů? Do konce života je neutratím. Ne, děkujeme. Bohatství je nám k ničemu. Potřebujeme jen jídlo. S Bohem, pane chuďasi. Já tě slyším, kamarádko. Odteď se budeme o jídlo dělit. Tak, moji milí šmoulové, díky panu Chuďasovi budeme dnes večer hodovat. Promiň, tačko Šmoulo. Mlsoune, ty nemáš hlad? No, mám-li být upřímný, už jsem si trošku uzob. Cestou. Zase si mě napálila ty krabice jedna. Zavřu tě sem, tady mi už nemůžeš dělat takové věci. Tak, už z tebe nepolezou žádné lumpárny. Jau! A zmiz už z mého života, ty pryč z mého života! Ne, to ne, ne, se mě počkat. Mohlo mě napadnout, že zbavit se krabice plné lumpáren nebude tak snadné. Jediný způsob, jak se tě zbavit, je podstrčit tě někomu, kdo nebude čekat žádný podfuk, ale kdo by byl tak hloupý, aby... Haló, je někdo doma? Juhu. Ty jsi určitě ten moudrý muž, kterého hledám. A kdo jsi ty? Já? Já jsem jenom pokorný čaroděj Gargamel a přišel jsem tě požádat o radu. O velký věštče, o moudrý muži, o ty mysliteli hlubokých myšlenek. Doháje s tím, co chceš. No, existují takové odporné malé modré příšerky, které se jmenují šmoulové. Už léta mi hrozně otravují život. Snažil jsem se, už mnohokrát jsem se snažil dostat ty malý modrý otrapouny z lesa, ale na ně nic neplatí. Už jsem použil všechny triky z knihy. Opravdu všechny? Ano. Takže potřebuješ nové triky? Ano. Nějaké lumpárny? O, ano, lumpárny. To je ono, to potřebuju. Vylatím lumpárny. Je mi líto, ale já dávám jenom rady. Rady? Ale u tebe udělám výjimku. Opravdu? Mám tady krabici plnou lumpáren. Zaručuju ti, že umí dělat ty nejšpinavější triky. Vezmu si. Pomalu. Taková drahocenná věc má velkou cenu. Ale já mám u sebe jenom jednu korunu. Prodáno. A teď jdi, mám moc práce. Mám moc práce? Krabice plná lumpáren a jenom za korunu. To snad ani nemůže být pravda. Paráda, Azraeli. Ty odporný malí šmoulové už to mají spočítaný. Jsem tak šťastný, až je mi do smíchu. Něco se pálí. Auweis! Oh, moje krabička! Mám tě! Musím dostat tu krabici! Musím! Musím! Ach, ty neskrotná přírodo, proč mě pořád tolik trápíš? Ale to není příroda, která tě bouchla, koumáku. Podívej. Ta je pěkná.
Co je asi uvnitř? No, možná je plná sušenek. Nebo sumců. Nebo zrcátek. Nebo vtipů. Je zamčená. Taťka Šmoula ji bude umět otevřít. Jo, vezmeme ji taťkovi Šmoulovi. Možná je tam překvapení. Nemám rád překvapení. Taťko Šmoulo, umíš to otevřít? Jo, umíš? Trpělivost, moji Šmoulové. Nezapomeňte, že to může být další z Gargamelových triků. Haló? Nic. Tak honem, otevřem to. Ne, moji Šmoulové, neotvírejte to. Je to nebezpečné. Musím umíchat průhledný roztok. Takže pak do té krabice uvidíme, aniž bychom ji otevřeli? Ano, ale nejdřív potřebuji speciální přísady z toho nejhlubšího lesa. Ráno budu zpátky. Než se vrátím, nikdo se té krabice nesmí ani dotknout. Ze zkušenosti vím, že by to mohlo být nebezpečné. Ano, taťko Šmoulo. Nashledanou, taťko Šmoulo. Budeme hodní, taťko Šmoulo. Já bych strašně rád věděl, co v té krabici je. Možná tam jsou šaty. Možná je tam veliké překvapení. Nezapomeňte, co říkal taťka Šmoula. Zvědavost může Šmoulu zabít. Lepší je být v bezpečí, než potom litovat. Malá prevence je lepší než hora léků. A to nejdůležitější na závěr. Jenom se té krabice někdo dotkne a já to řeknu. Pořád myslím na to, co v té krabici asi je. Možná usnu, když budu počítat koláčky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 22, 23, 24, 25, 209, 210, ach ty šmoulovatá krabičko, 211, 565, 566, ach jo, kež bych tak mohl tu krabici otevřít. Takhle to nejde, musím vědět, co v ní je. Jasně, jsem přeci asistent taťky Šmouly. No, tedy moc rád bych věděl, co tady všichni děláte. Úplně to tež, co tady děláš ty, Šmoulo Koumáku. Já jsem asistent taťky Šmouly, takže já bych měl tu krabici otevřít. Ne, já jsem nejsilnější, takže bych ji měl otevřít já. Kdybys byl gentleman, Siláku, věděl bys, že první bych měla být já. Kdybyste měli můj hlad, věděli byste, že první mám být já. Já jsem přece... Tak tu krabici otevřeme všichni společně. Jo! Ty si myslíš, že tě neotevřeme? Šmoulové, potřebuju větší váhu. Je to otevřené, podívejte. Co to? Je to prázdné. Nemám rád prázdné. Jak to může být prázdné? Já jsem to věděl, všechno jsem to věděl už dopředu. Počkejte, až taťka Šmoula zjistí, že jste ho neposlechli. Doufám, že to pro vás všechny bude dostatečná lekce. Kdybyste mě tak poslechli, tak byste teď neměli takový problém. Ale vy ne, museli jste podlehnout tomu vašemu dětinskému impulzu. Stejně jsem žádné nové šaty nechtěla. Ne, pomoc! To znělo jako Šmoulinka. Pomoc, strašidlo! Hej, počkej, přestaň, lechtáš mě. Přestaň, nechtě. Šmoulo, šprýmaři! Takže jsi to byl ty? Ale počkej, Šmoulinko, počkej, to jsem nebyl já. Všechno můžu vysvětlit, já jen myslím, že... A to si říkáš zručný Šmoula? Já nic neudělal! Stoj! Oh, kdo to udělal? Děsná legrace, fežáku, co? Montě ten smích přejde! Jak myslíš? Tak na, tady máš a tady a tady! Co? Fuj, tohle znamená válku. Co je tohleto za rámo? No počkejte. Až já to uvidím. Ta krabice musí být někde tady, Azraeli. Já vím. Co to je?
Šmoulové, já slyším šmouly. A vidím šmouly. Gargamel! Za ním, Azraeli, za ním! Pomoc, je tu Gargamel, Gargamel! Gargamel! Heureka, našel jsem to! To je tak snadný úlovek, až se skoro cítím provinile. Podívej, Azraeli, různé příchutě. Co? Moje drahocená krabička? Ale, kde jsou ty lumpárny? Au, Alice! Teď tě mám. Konečně vás mám všechny. La. Oh, co se to tady stalo? Halo? Všichni jsou pryč. A ta krabice taky. Gargamel. Takže zatím vším je on. Doufám, že nepřijdu příliš pozdě. Dnes večer, Azraeli, budeme mít stylovou večeři. Dáme si dušené a la šmoula. Azraeli, nehraj si s tím jídlem. Snad jsem přišel včas. A teď necháme tu naši lahůdku přivést do prudkého varu. S přísadami, co tady mám, snad budu schopen přeměnit tu Gargamelovu lahůdku na neviditelnou. Jejda, taťka šm... Buďte připraveni na útěk, až dám znamení. Jejda, začínáme být neviditelní. Jo, perfektní. A teď to hlavní jídlo. Je, jsou pryč. Ale to je nemožné, byli přece v tom hrnci. Teď. Utíkejte. Můj nos je pryč. Můj překrásný nos je celý pryč. Nevidím vás, ale vím, že tady někde jste, vy prťavý potvory. Neutečete. O, to ne. Počkej, můžu to vysvětlit. Nechtěl jsem tě nacpat zpátky do té krabice. Byla to taková malá nehoda. Věříš tomu, že ano? Doufám, že jste se dostatečně poučili. To tedy ano, tatko Šmoulo. Dobře, ale řekl bych, že Gargamel taky dostal svoji lekci. Je mi to líto, už žádné lumpárny, slibuju, prosím, já už to nikdy neudělám, pomoc, ne, přestaň. Taťko Šmoulo, co šmouluješ na zítřejší šmoulí den? No, jelikož je to nejšmoulovatější den, musí to být něco šmoulezního. Možná by to mohl být průvod. Nemám rád průvod. Pojďme udělat ohňostroj. Nemám rád ohňostroj. A co třeba tanec s orchestrem a tak? Nemám rád a tak. Nechceš ohňostroj, ani průvod, ani tanec. Tak jak chceš oslavit šmoulí den? Nemám rád šmoulí den. Jak všichni víme, mrzout je někdy protivá, ale určitě má srdce jako kámen. Už vím, už šmoulíme si velikánský dort. Jak to, že to nenapadlo mě? Tady je mouka. A já mám mléko. Pozor, já nesu med. Máme mouku, mléko. Nešika už nese med. Ale ne, nemáme čerstvé vajíčko. Podívej, Azraeli, to je poslední ukázka mé geniality. Kouzelné vajíčko. Dám ho sem, aby vystydlo. A pak, až na mé kouzelné vajíčko poklepu, všechno, co řeknu a co si budu přát, se mi splní. Bude báječné, co pak těm hloupým šmoulům budu moct způsobit. Gargameli, Plamoun má hlad. O, panenko skákavá. Rychle, Azraeli, do komory. Plamoun chce jíst. Nom, Plamoun rád dobrůdky. Plamoun rád vajíčka. Moc horké, sním ho pak. Ale ne, vzal si mé kouzelné vejce a zrajeli musíme ho dostat zpátky.
Mě... Tlamounci zřímne, potom sní vajíčko. Slyším ho, Azraeli. Pojď honem. Ten lump je dost hloupý na to, aby... Proč jsi sebral mé vejce? Pomoc! Azraeli, pomoc! Pomoz mi! Vejce! Vejce, jde pryč! To je hrozné, já tu žádné vejce nikde nevidím. Ale taťka Šmoula říkal, že bez vajíčka Šmoulí dort neupečeme. Někde tady aspoň jedno musí být. Taťka Šmoula říká... Co to je? No, to bude asi jen vejce! Teda to je ale vejce. Z toho bychom mohli ušmoulovat ten největší Šmoulí dort. Nemám rád vejce. Nemám vejce. Tlamoun chce vejce. To je Tlamoun. Je tak velký a strašlivý. Pojďte tudy. Tlamoun chce vejce. Šmoula s námi. Tlamoun už jde. Tlamoun hladový. Chce vejce. Je pryč, jdeme. Azraeli. Gargamel. Gargamel? To vajíčko tu někde musí být, Azraeli. Kde má Tlamoun vejce? Já chci své vejce! Musíme rychle pryč, Azraeli. Už odešli? Jo, došmoulujem to vajíčko do vesnice. Já se tak bojím, že se ten zlý Gargamel a Tlamoun vrátí. Držme si Šmoulí palce, kéž už jsme ve vesnici. Je, kde jste se tu vzali? Jak se vás to povedlo? Jo, jak jsme se sem dostali? Už jste zpátky? U všech Šmoulů, kde jste našli tak velké vejce? To nevím, najednou se to skutálelo. Ticho, musíme upéct ten dort. Šmoulni mi vařečku. Tady, taťko Šmoulo. Pořádně tvrdé. Co je to za vejce? Já to zkusím, taťko Šmoulo. Jestli ho nerozbiju, ať je ze mě Šmoulí klobása. Je ze mě klobása. Jsem klobása. Nejdřív něco řekl, pak bouknul do vejce a pak... Už to mám. To vejce je kouzelné vejce. Je to kouzelné vejce. Rád bych to zkusil. Já první. Nemám rád kouzelná vejce. Já jsem první. Já chci být bohatý. Já chci být růžová s modrými květy. Já chci obrovský sud tureckého medu. Udělej ze mě nejlepšího trumpetistu na světě. Chci vypadat jako taťka Šmoula. Já chci být taky taťka Šmoula. Ne, ze mě udělej taťku Šmoulu. Jsem šmoulovější. Šmoula pána, musím ten nesmysl zarazit. To není fér, já byl taťka Šmoula dřív než ty. Ne, já. Já jsem šmoulovější, já mám být taťka Šmoula. Co to je? Jestli vy jste já, tak já jsem opičí strejda. Teď jdu já, lenochu. Ne, to ne. Ty jsi Šmoula s hlavou jako skřet. Ale ne. Má krásná tvář je zničená. Ty jsi Šmoula s velkýma ušima, dlouhým ocasem a srstí po celém těle. Tohle je ale pořádná šmoulovina. Kouzelné vejce proměnilo Šmouly v příšery a nikdo z nich mě teď neposlouchá. Musím se ho zbavit, než se z nás všech stanou opice. Mám nápad. Pojďme to vejce schovat a pak bude plnit přání jenom nám. Jo, necháme si ho jen pro sebe.
Honem, honem, pospěšme si. Je pryč. No tak to budeme muset udělat jinak. Zdravím, taťko Šmoulo. A taťko Šmoulo. A tebe taky, taťko Šmoulo. Co to tu vyvádíš, Nešiko? Ty jsi ten největší šmoulí špindíra na celém světě. Jejda, co se mi to stalo? Je, obří šmoula. Co se ti stalo, šmoulinko? Ty ses nějak zmenšila. Taťko Šmoulo, taťko Šmoulo. Protilátka, proti je. Někde to tu musí být. Taťko Šmoulo. Ale ne, ty nejsi taťka Šmoula. Co ty tady děláš? To by se taťkovi Šmoulovi určitě nelíbilo. Mazej hned ven. Šamounovové, co? Šamoun teď šťastný. Šmoulové přinesli vejce. Pojď dolů, ty jedna opice. Taťka Šmoula se může každou chvíli vrátit. A ještě šmoulí esenci. Jen počkej, až tohle taťka Šmoula zjistí. Taťka Šmoula, taťko Šmoulo, já myslela. Rychle, Šmoulinko, musíme najít to vejce dřív, než napáchá ještě víc škody. Tady někde to vejce musí být, Azraeli. Tak nic, už ho mám, Azraeli. Ahoj, taťko Šmoulo. Ahoj, taťko Šmoulo. To je ale šmoulý den, co, taťko Šmoulo? A kde je to kouzelné vejce? Tamhle, hoď, taťko Šmoulo, je schovaný, je tam v lese. Pojď s námi, my víme, kde je. Pospěšte. Azraeli, mé kouzelné vejce, konečně. Teď můžu zneškodnit ty mrňavé malé šmouly, a to jednou provždy. Co pak si dáme jako první, Azraeli? Co třeba šmouly na podnose? Přines nám dva šmouly na podnose. Co to je? Objednal jsem si šmouly a ne tyhle příšerné tvory. Kdo je tu příšera? Kdo je tu tvor? Kouzelné vejce, přines mi pěkné Ne. Udělej mi toho největšího a nejkypřejšího šmoulu ze všech. U šmouly, řekne mi někdo, co se tu děje. Zachraň se, kdo můžeš. Zdravím tě, taťko Šmoulo. Přeju si, aby... Ani slovo, Nešiko. Kouzelné vejce, přeju si, aby všechno bylo tak, jako dřív. Tak. Teď po všem, co jsem dnes viděl, mám ještě jedno poslední přání. No páni, ještě jedno přání. Protože jste všichni byli sobečtí a hloupí a měli samá nešmoulí přání, přeji si, aby tohle kouzelné vejce navždy zmizelo ze šmoulího světa. No, jsem rád, že je to za námi. S dortem nebo bez, tenhle den si budeme pamatovat. Hele, co jsem našel, dost šmoulé zní, že jo? Ale ne! Jupi, zase si můžeme něco přát, další kouzelné vejce! Já první a chtěl bych... To jsem vás ale dostal. Šprýmaři, zješ to dříví rovně. Farmáři, dávej pozor, kam klučeš, opatrně s tím žebříkem, Nešiko. Taťka Šmoula vždy říká, pracuj rukama. Jo, a ne pusou. Počkej, až to řeknu taťkovi Šmoulovi. Taťko Šmoulo! Kutile, tohle mlýnské kolo, to je šmoulovat nápad. Můžeme teď mlít mnohem rychleji než kdy jindy. Díky, taťko Šmoulo, mohli bychom začít asi už zítra odpoledne. Tak hele, až řeknu teď, tak všichni najednou zvedneme tuhle kládu. Jdeme na to! Hele, kde je snílek?
Rád bych věděl, jestli je tam nahoře nějaký život. Asi ano. A možná je zajímá, jestli i tady dole je život. Cílku! Je, někdo tam nahoře mě volá. Tady jsem, tady jsem. Cílku! Aha, ahoj, siláku. Koukej šmoulovat, máme spoustu práce. Nahoře určitě někdo musí být, to je jasné. Cílku, dívej se, kam jdeš. Možná jsou jako šmoulové. Možná ne přesně, ale aspoň něco jako šmoulové. Cílku! O, Cílku! Zastav! Pomoc! Dávej se, kam šmouluješ! Hele, Cílku, tam nahoře žádný život není, ale tady u nás ano. A tebe si ho už konečně měl začít vnímat. Jak asi vypadají? Možná jsou to lidi? Nebo... No tady, to musím vidět. Nikde potom není ani stopy. Raději půjdu zpátky. Co to je? Co když to sem spadlo opravdu ze zhora? Možná, že tam... Halo, je tam někdo? Ach jo, nikdo tam není. Stejně to byl hloupý nápad. Život tam nahoře neexistuje. Právě jsem viděl. Ty jsi byl, Snílku, měl jsi nám pomoct s touhle kládou. Tohle je důležitější. Právě jsem viděl mimo šmoulona od někud ze zhora. Viděl mimo šmoulona z nebe. Je to pravda, viděl jsem ho. Je vysoký asi jako šmoula a siláku, ukážu ti ho, je v lese a... Nebudu plýtvat svým časem na tvoje vzdušný zámky. Je to pravda, opravdu se to stalo. Lenochu, ty mi musíš uvěřit. Fešáku, já ho viděl, stvoření z vnějšího světa. Jak je to lepší, z profilu nebo z pohledu ze tří čtvrtin? Fešáku, já jsem viděl, ale to je jedno. No, oboje je velmi dobré. Věřil bys mi, že jsem viděl nějakého mimo šmoulona? Ani jsem v to nedoufal. To je překvapení. Podej mi ten šroubovák, prosím tě. Díky, teď tu pilku. Díky. To je snadnější než lezení po žebříku nahoru a dolů. Kutile, potřebuješ ještě něco? No jasně, Nešiko, podrž mi tu kolomas. Tak jo. Už ji držíš? Mám ji. Jde, kanarník, já nic nevidím. Ten kolík, kde je ten kolík? To je ta nejdůležitější část. Jejda, je to tohle? To bylo tohle. Teď musíme vyšmoulit jiný. A spadlo to z oblohy, taťko šmoulo. A najednou tam byl celý ve stříbrném obleku. Visel na stromě hlavou dolů. Je těžké tomu všemu uvěřit. Ale abys neřekl, půjdu s tebou do lesa na to místo, kde si tohle všechno viděl. O, děkuju, taťko šmoulo, děkuju. Je to hned za těmihle keři, taťko šmoulo. Ale to nechápu. Bylo to přesně tamhle.
Dokonce tam byla i díra v zemi. Se vší úctou, Snílku, ale já tady nic takového nevidím. Ale já to viděl a taky jsem viděl toho mimošmoulona. Možná si o tom jenom snil, Snílku. Teď ale už musím jít pomoci Kutilovi. Je, ahoj, Šmoulo. Který ty jsi? Myslel jsem, že znám všechny šmouly. Taťko Šmoulo, našel jsem ho! Já ho našel, taťko Šmoulo! Taťko Šmoulo, našel jsem ho! Pojď se podívat rychle! Vidíš? No, možná jsi přepracovaný, Snílku. Taťko Šmoulo, musíš mi věřit. Není to opravdový šmoula, je to... Řekni mu to, prosím. Udělám ti posilující nápoj, jen co doděláme to mlýnské kolo. Ale... Víš ty co? Udělej mi laskavost. A jdi pryč, už tě nikdy nechci vidět. Ty se podívej tamhle, Nešiko. Hlavně, aby to byl rovný kus dřeva a dost silný, aby udržel tu kládu. Jo, tak jo, Kutile. Hledám kolík pevný, hledám kolík pevný. Jejda, to je teda fakt zvláštní kousek dřeva, ale rovný a silný. Hele, Kutile, podívej, co jsem našel, co to je? Bude to stačit? Nevím, nikdy jsem nic takového neviděl. Myslíš, že z toho bude dobrý kolík? No snad bude dobrý. Pasuje tam, můžeš, taťko Šmoulo. Otevři stavidlo, Siláku. Nemělo by to šmoulit tak rychle. Podívejte na tu sílu. Kutile, co si to použil na ten kolík? Nejsem si jistý. Ještě nikdy předtím jsem nic takového neviděl. Ať je to cokoliv, bude lepší to vyšmoulovat ven, dokud to ještě jde. Co teď budeme dělat? Všichni šmoulové za mnou rychle. Vím, že jsem ho viděl. Alespoň si myslím, že jsem ho viděl. Co je? To je ale najednou vichr. Už bolí. Moje koláče, moje koláče. Nemám rád jahody. Nemám rád šmorůvky. Nemám rád koláče. Šmoulové, není to tu bezpečné. Musíme všichni do jeskyně. Rychle, moji šmoulové, rychle. Rychle, Snílku, pospěš si. Taťko Šmoulo, držím tě, taťko Šmoulo. To je fofr. Kde jsem to už viděl? Musíme počkat, až ta bouřka přejde, moji šmoulové. Proč se to kolo začalo točit tak rychle, taťko Šmoulo? To nevím, Šmoulinko. Jenom doufám, že naše vesnice ten vítr přežije. Já vím, kdo by to mohl zastavit. Snílko, stůj! Chudák Snílek, vždyť ten vítr ho odfoukne, kdo ví kam. V tomhle větru mu pomoct nemůžeme. Musíme čekat a doufat. Tak tady jsi. Musíš nám pomoct. Ten vítr nám zničí celou vesnici. Viděl jsem něco žhnoucího na našem mlýnském kole. Vypadalo to jako kousek tvého stroje. Na tom mlýnském kole. Tamhle. Vítr se utišuje. Rychle. Musíme najít Snílka. Není zač. Káťo, kdo dělá?
Naschle, doufám, že se zase ukážeš, možná. O, Snílku, ty jsi tak statečný. Jak jsi to kolo zastavil, Snílku? Jak jsi to udělal? No, já jsem ho nezastavil, to udělal ten můj kamarád, tam ze zhora. Ale ne, už zase. Už dost, Snílku. Už to začíná být nudné. Nemám rád nudu. Na mou duši, viděl jsem ho. Je to pravda, vážně. Ach jo, žádný Šmoula mi nevěří. Já ti věřím, Snílku. Vážně, taťko Šmoulo? Přinejmenším připouštím, že je to možné. Naschledanou, kamaráde. Vlastně, ti opravdu věřím. Jaro. Ano, to je roční doba, farmáři, kdy se srdce všech tvorů rozbuší myšlenkou na lásku. A na manželství. Na manželství taky. Ten králík někam hrozně spěchal, ani si neřekl o mrkev. Kam tak pospícháš, můj chlupatý příteli? Zítra budete mít svatbu? To musíte zařídit spoustu věcí. Tak se nenechte zdržovat a hodně štěstí nevěstě. Láska a manželství, to pro mě není. Kdo by si mě taky vzal? Ahoj, farmáři, není dnes šmoulózní den. Tam, tady máš kytičku, dej si ji za čepici. Děkuju, Šmoulinko. Proč se mi jazyk promění v tuřín, když mluvím se Šmoulinkou? Není to tím, že jsem do ní zamilovaný? Ano, jsem zamilovaný do Šmoulinky, to by byla manželka. Ale proč bych chtěla obyčejného farmáře? Čím bych tak na ní zapůsobil? Co jí tak složit báseň? To je báječný nápad, až na jednu věc. Neumím psát básně, ale znám Šmoulu, který to umí. Pojďo, potřebuju tvou pomoc. Co pro tebe můžu udělat, farmáři? Potřebuju nějak sdělit Šmoulince, že ji miluju. Napadlo mě, jestli bys... Jestli bych jí za tebe nevyznal lásku básní? S největší radostí. Ale nesmíš to nikomu říct. Úplně jsem o něm měl. Ale kde najdu Šmoulu, který by doručil můj dopis Šmoulince? Mrzout, no ovšem. Mrzoute, doručil bys tenhle dopis Šmoulince? Ale tajně. Musí to zůstat tajemství. Nemám rád tajemství. Nikomu ani slovo. Kdo pak to asi je? Je, mrzoute, pojď dál. Tady máš. To je od tajného ctitele. Já miluju tajné ctitele. Nemám rád tajné ctitele. Jak umí kouzlit se slovy. Z jeho básně přímo čiší, že je kultivovaný, krásný, romantický a vtipný, elegantní a šmoulí. Hned mu odepíšu. Mrzoute, můj dopis mu předej ještě dnes. Ale slib mi, že to uchováš v tajnosti. Nemám rád tajnosti. Tajný ctiteli, mé srdce hoří a touží zjistit, kdo se mi dvoří. Tajný ctiteli, kdy spolu budem, čekej mě večer pod starým dubem. Ten ctitel jsem já, chce se se mnou sejít, ale ne. Nechce se sejít se mnou, ale se svým tajným ctitelem. Možná, i když asi těžko, by mi mohl někdo zkušený poradit. Ale kdo? Kde bych našel Šmoulu, který je uhlazený, šarmantní a kultivovaný? A k tomu ještě krásný, příteli, máš ho před sebou. Ano, myslím, že ty jsi ten nejlepší učitel šarmu. Ale zapřísahám tě, udrž to v tajnosti, nesmíš to říct živé duši. Mé krásné rty jsou na zámek. Víš jistě, že mě ta maska změní z obyčejného venkovana na kultivovaného Šmoulu, kutile? Farmáři, s touhle maskou budeš neodolatelný. Nasaď si ji. No ne, to je proměna. Takhle mě nikdo nepozná. Děkuji ti, kutile, a pamatuj si jazyk za zuby. Je to tajemství. Sedím tu s receptem na lektvar, kterým se mění šmoulové ve zlato a nemůžu pokračovat, protože mi chybí jediná hloupá přísada. Šmoulové. Když tekutina bublá, přidej 6 šmoulů a povař je.
6 šmoulů, Azraeli. Nic víc nepotřebuju, jen 6 šmoulů. Tlamoun hladový. Když tlamoun hladový, tlamoun musí jíst. To je milé, že jste se zastavil, pane Tlamoune, ale nejeste mi laboratorní vybavení, prosím. Co byste říkal žulovému gulášku se slizem a šmoulými čepičkami, pane? Mňam, Tlamoun miluje žulový guláš se slizem a čepičkami šmoulů. Když mi přinesete 6 šmoulů, připravím vám hostinu. Půl tuny žulového gulášku se slizem a šmoulými čepičkami. Mňam, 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 mňam. Žulový gulášek se šmoulými čepičkami. Mňam, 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 mňam. Azraeli, Tlamounami seslalo samo nebe. Konečně budeme mít 6 šmoulů. Každou chvíli by tu měla být fešáku. Radši si nasaď masku, farmáři. Kdo pak jsi? Co na jméno, co kůži zváno? Co na jméno, co kůži zváno i zváno, jinak vonělo by stejně. Ne kůži, farmáři, růži. Oho, mamiň. Proč máš na tváři masku, tajný ctiteli? Protože Protože chci, abys mě milovala pro mou vnitřní krásu. Kdyby spatřila mou tvář, tak by... Její půvab by tě okamžitě uchvátil. Její půvab by tě okamžitě uchvátil. A nepoznala bys mé pravé já. Abychom to nepřepískli, fešáku. Když ji chceš, tak přeháněj. Můj tajný ctiteli, od našeho setkání vím, že ty jsi ten, koho miluji a ctím. Ach, jsem tak zmatená, mrzoute. Miluji ho, ale... dobře, prosím, doruč to mému tajnému ctiteli a slib mi, že to uchováš v tajnosti. Nemám rád tajnosti. Vím, že jsi ten, koho miluji a ctím. Až Moulinka nemiluje mě, miluje tajného ctitele. A až zjistí, že její tajný ctitel je venkovský balík, bude celé vesnici pro smích. Mám jí říct pravdu? Farmáři, co ty tady děláš? Já tady... Jídlo, Tlamoun potřebuje jídlo. To je divný, Tlamoun myslel, že viděl 2 modráky. Tlamoun má 1 šmoulu, ještě potřebuje 1, 2, 7, 3, 16, ještě 5 dalších. Pak Tlamoun dostane žulový gulášek se slizem a šmoulými čepičkami. Mňam, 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 mňam. Máš nějaké trojky? Pás. Neviděli jste Šmoulinku a farmáře? Venku je boží dopuštění. Jestli jsou v takové bouřce v lese, mám obavy o jejich bezpečnost. Šmoulové, myslím, že bychom měli jít hledat Šmoulinku a farmáře, než bouře ještě zesílí. Naprosto nechápu, jak mohli jít do lesa, když věděli, že se žene bouřka. Pomoc, pomoc, pomozte mi někdo! To vypadá na šmoulí křik. Pomoc, pomoc, pomozte mi někdo! Tlamoun má pravdu. Je trochu zablácený, ale čepičku má. Teď Tlamoun má 2 šmouly. Když má Tlamoun 2 šmouly, kolik šmoulů ještě potřebuje, aby jich bylo 6? 1, 2, 7. Tlamoun nechce spočítat všechny šmouly. Tlamoun musí nachytat šmouly do žulového gulášku se slizem. Mňam, mňam, mňam. Teď jsou tam všechny ingredience, Azraeli. Drcená žula, sliz z bahnité louže a teď už potřebujeme jen 6 šmoulích čepiček. Netušila jsem, že skončím takhle, uvařená v žulovém guláši. Ach, farmáři, tolik let jsme žili ve stejné vesnici a vlastně se sotva známe. To je pravda. Šmoulinko, já bych tě taky moc rád líp poznal, ale teď už na to není čas. Ach, farmáři, teď už ti můžu svěřit tajemství. Miluji toho nejkrásnějšího, nejromantičtějšího a nejcitlivějšího šmoulu pod sluncem. Píše krásné básně a říká nádherné věci. A teď už ho nikdy neuvidím. Kdo je to, šmoulinko? Já nevím. Svou totožnost udržuje v tajnosti, přestože si mě chce vzít.
Dlouze jsem o tom přemýšlela a chtěla jsem mu říct, že jsem na svatbu ještě moc mladá. Ale teď už je to jedno. Za chvíli skončíme v Gargamelově kutli. Šmoulinko, vím, že tvůj tajný ctitel to pochopí a nikdy, nikdy na tebe nezapomene. Ach, farmáři, to se mi ulevilo. Jsi opravdový přítel. Máš také tajemství? Ano, šmoulinko, mám. Víš, já jsem... Tlamoun má hlad. Tlamoun jíst. Ne, Tlamoune, tyhle houby nejes. A proč ne? Tlamoun má hlad? Protože jsou jedovaté. Když kousneš do těch prašivek, tak umřeš. Prašivky? Fuuu. Malý modrý šmoula varovat Tlamouna, aby nejedl houby. Tak Tlamoun malé šmouly pustí. Máš je? Šest šmoulých čepiček do mého žulového gulášku se slizem. Ňam. A právě včas jídlo už je hotové, až na ty čepičky. Gargamel tě podvedl, Tlamoune. Šest šmoulých čepiček by žulový guláš úplně tvoj zkazilo. Do žulového guláše patří dvě červené boty. Tlamoun má hlad. Tlamoun vidí červené boty. Teď Tlamoun jíst žulový gulášek se slizem. Ňam. Gulášek s červenými botami je dobrota. A Tlamoun si s ním nacpe břicho do syta. Říkala, že možná za pár let, no prostě píšu svou první báseň. Láska je... Farmáři, přinesla jsem ti oběd. To je od tebe, milé šmoulinko. Co je na tom listu papíru? Píšu báseň, ale tobě by se zdála loupá. Ne, určitě ne, přečti ji. Láska je jako cibule, občas tě rozpláče. Přátelství je mozol, který časem roste. Podívejte se, mistře, první úlovek v sezóně. A snad ne poslední, Leone, to doufám. Podívej, šmoulíčku, vůbec nic na tom není. I Nešika to hravě zvládne. Co to je? Bum, bum, bum. Slyším, že to dělá bum, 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 ale kdo dělá bum, bum, bum? To je hrom, Nitko, to přece zná každý. Potom se přižene studený vítr a přijde bouřka. A jak to, že svítí sluníčko, mistře Koumáku? Zřejmě neznáš podrobnosti fyzikálních jevů. Fyzika, šmizika. Když nejsou mraky, tak nemůže být bouřka. Nemám rád bouřku. Šmouličku, kde pak jsi? Šmouličku, kde jsi? Šmouličku, kde jsi? Šmouličku, šmouličku! Tady taky není. No, je už celá jisté, že šmoulíček tady ve své židličce nesedí. Šmoulíčku, šmoulíčku, kde jsi? Nemám to rád. No, hej, šmoulíčku, kde jsi? Šmoulíčku! Thank you.
Jen jsme se na chvíli odpočali. Nerozumím ani slovo. Kdo se ztratil? Kdo zmizel? Šmoulíček, taťko Šmoulo, Šmoulíček nám někam zmizel. Ztratil se? Ach, taťko Šmoulo, to je příšerné. Co to tu máme? No, máme tady jednu velkou zaječici a k ní ještě malého modrého zajíčka. To přece není modrý zajíc, hlupáku. Vždyť nemá srst a nemá dlouhé schlíplé uši. Tohle je nejspíš trpaslík. Mohl by vědět, kde je ten poklad. Ten trpaslík má větší cenu než plný vagón zajíců. Tak, mý malí Šmoulové, Šmoulíček bude určitě zatoulaný někde v lese. Musíme ho okamžitě začít hledat. Šmoulíčku! Šmoulíčku, kde Maxi? Hele, co jsem našel? Šmoulíčkovu hračku. Já jsem také něco našel. Ale, co se stalo, chlupáčku? Cože? Pytláci? Říká, že jeho maminku a Šmoulíčka chytili pytláci. Zastavné! Tak takhle to bylo. Říká, že to, co jsme předtím slyšeli, byl pytláků buben, se kterým prohledávají své pasti. Musíme Šmoulíčka hned zachránit. O, chudáček Šmoulíček! Tak pojď ven, králíku. Tady máš nový domov. Aspoň na nějakou chvíli. Teď mi, trpaslíku, řekni, kde je ukryté zlato. Mistře, myslím, že jenom dětsky brebentí. Samozřejmě, že ti to připadá jako breptání, ale co ty o trpaslících vlastně víš? Právě mi řekl, že o tajemství zakopaného pokladu se nedozvěděli ani divocí koně. Pojď, Leone, jdeme prohledat další pasti. Takže, Nešiko, ty a Mlsoun odvedete toho zajíčka do doupěte. Ano, taťko Šmoula. Vy ostatní se vraťte do vesnice a svolejte všechny Šmouly. Jestli nám kožešník Šmoulíčka nevrátí, budem o něj bojovat. Sejdeme se u jeho maringotky. Ano, taťko Šmoula! Ne, to ne! Moji milí Šmoulové, možná se divíte, kde jsem celou tu dobu byl. Tak, kde pak jsi byl? Byl jsem s taťkou Šmoulou a hledali jsme Šmoulíčka. A zjistili jsme, že Šmoulíčka unesl kožešník. Ale ne! Farmáři! Ano, siláku. Přineste od Mlsouna švorůvkové koláče. Klidně vezměte 200 kusů. To vypadá na dobrý nápad. Kučere, ty zkontroluj, jestli není katapult rozbitý. Šmoulinko, ty běž tím. Pojďme, Šmoulinko. Nešťastný, Šmoulinko. Už jdeme, Šmoulíčku! Už jdeme, Šmoulíčku! Já tomu nerozumím. Všechny pasti jsou otevřené a žádný úlovek. To museli udělat nějací dva lovci. Nesmíš to říkat nahlas, my jsme ti lovci. Ten les patří králi Gerardovi. Měli jsme štěstí, že jsme chytili toho trpaslíka. Snad najdeme aspoň zlato. No, co je, Leone? Ještě nám zbývá zkontrolovat tři pasti. Správně, zkontroluji je. Já zatím zjistím, kde je ten poklad. Rychle, přátelé, nemáme moc času. Hele, co to tu máme?
další z těch malinkých modrých trpaslíčků. Mistr bude mít radost, že budou dva. I když ten jeden je už dost starý a sešlý, mistr bude dvakrát tak bohatý. Místo jednoho hrnce s pokladem bude mít dva. Ale proč by měl mít všechno zlato? Protože je tolik chamtivý? Já chci být také bohatý. Řeknu mistrovi, že v pastích nic nebylo a přijdu si pro tebe potom. A tak budu mít taky hrnec zlata. Vypadá to, že jsme někoho lapili. Mně! Úžasné. Můžeš mě už schodit dolů. Rád bych se ti nějak odvděčil, příteli, ale tlačí mě čas. Musím se rychle dostat k lovcům. Šmoulíček je ve velkém nebezpečí. Nemůže být přece tolik hrnců zlata. Zvláštní, nic takového jsem v životě neslyšel. Ale aspoň jsem na svobodě. Žešníku, žádáme tě, abys propustil zaječici a našeho šmoulíčka. Pustit? Nikdy, oba patří mně. Tak to se ještě uvidí. Varuji tě, kožešníku. Ty varuješ mě? Ty starý trpaslíku, pochytám vás všechny a potom budu moc bohatý. Ty jsi zlý člověk. Ano, taťko Šmoul. Jestli nám nevrátíš zaječici a šmoulíčka, připrav se, že za to poneseš následky. Nikdy! Pospěš si, Pírko, ten strašný muž unesl šmoulíčka. Hele, tamhle jsou. Balte! Balte! Já vám dám, vy trpaslíci! Rychle, pryč odsud! Mám už těch trpaslíků po krk! Mrzouté, teď buďte stateční! Nemám rád statečnost. Tak, je čas vyskočit! Omlouvám se, taťko Šmoulo, kdybychom dávali na šmoulíčka větší pozor, nestalo by se to. Příště budeme pozornější. No, to je příklad toho, že když nedáváte na něco pozor, způsobíte si tím potíže. Ale hlavní je, že se šmoulíček našel a je zdrav. Myslíš, že se tady ti lovci ještě někdy objeví, taťko Šmoulo? Ať to raději neskouší, Šmoulinko. Jsou zpět! Utíkejte pryč! Ten zvuk ale přichází od Silákova domu. Byla temná a bouřlivá noc. Malý Šmoula šel strašidelným lesem, když v tom zaslechl kohosi nebo cosi, co ho pronásledovalo. Najednou ucítil na svém rameni velkou, chlupatou ruku. Za vámi, pazar! No tak, co pak se děje? Co pak se, Šmoulové, bojíte maličkého stínu? Věděl jsem to celou dobu, jen jsem předstíral, že se... co to bylo? Zřejmě naše přítelkyně sova. Moc krát děkuji. Co pak to tu máme? Je to vzkaz od matky přírody. Musím za ní hned zajít. Šel jsem hned, jak jsem si přečetl tvůj vzkaz.
Děkuji, taťko Šmoulo, já... Zdravíčko, matko přírodo. Prosím, obluv mě, taťko Šmoulo. To počasí mi teď dává nějak zabrat. To vidím. Zítra mám na starosti opilování stromů, ale takhle nachlazená nemohu jít ven. Ano, s tím souhlasím. Pokud to zítra neudělám, tak stromy toto jaro nebudou mít žádné lístky. To je strašné. Normálně bych řekla otci času, ale ten má teď starosti s rovnodenností. Nerada se vnucuji, taťko Šmoulo. Jak ti mohu pomoci? Tady v té lahvičce je kouzelný pil. Zítra se musíš vyšplhat na nejvyšší větev velkého dubu a říci: holé větve, pučte zas, ať listy, pupeny a květy opět těší nás. Pak kouzelný pil rozprášíš po celém velkém dubu, ale buď opatrný, tento kouzelný pil je skutečně mocný. A pamatuj si, pil musí být rozprášen ještě před západem slunce. Já se o to hned ráno postarám. Jsem ti moc vděčná a já... O, pro pána. Zdravíčko. La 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 la. Ahoj, kutile. Chci něco udělat pro matku přírodu a potřebuji tvou pomoc. Je, taťko Šmoulo, pomohu ti moc rád. Výborně, potřebujeme lano. Musíme vylézt až na vrchol velkého dubu. Z tohoto dárku bude mít taťka Šmoula jistě radost. Jejda, došla mi stuha. Ale počkat, stužka byla na tom papíru, který donesla sova taťkovi Šmoulovi. Tady ji máme. No jo, tak ta bude perfektní. Oh. Nemusíš se ničeho bát, taťko Šmoulo. Zatímco budeš pryč, osobně tady na všechno dohlédnu. Tím jsem si jistý, koumáku. V takových chvílích se na mě taťka Šmoula může spoléhnout. Tak, kutile, měli bychom vyrazit, abychom... Taťko Šmoulo, tohle je pro tebe. Je to překvapení. Děkuji, šprýmaři. Dokud se nevrátím, nechám to u koumáka. Ale taťko Šmoula... Buďte hodní, moji Šmoulové. Ahoj, taťko Šmoulo. Tohle je ale velice zajímavý balíček. Taťkovi Šmoulovi by jistě nevadilo, kdybych jenom maličko nahlédl. Musím si se šprýmařem o jeho hloupých a dětinských nápadech co nejdřív promluvit. Šprýmaři! Nic na tom není, Nešiko, všechno je v zápěstí. Pro pána. Vidíš, je to snadné, a teď ty. A tady máš polínko, dej do toho všechno. Dobře, siláku, jdu na to. No, šmoula pána, netušil jsem, že mám takovou sílu. Jejda, už se těším, až se zabozím do toho mňam, mňam, mňam dortu. Ahoj, mrsoune, co pak na dně toho dortu hledáš? Zdá se, že se nějak moc bavíš. Ano, to máš úplnou pravdu. La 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 la. Juhu, Nitko. Ahoj, Šmoulinko. Chci se zeptat, zdali by si měl čas olemovat mi pár šatů. No samozřejmě, ty máš u mě dveře stále otevřené. Přines je kdykoliv, rád je všechny i vyžehlím. Ach, děkuji, Nitko, přišmouluji je hned teď. Je tohle jeden z dalších tvých vtipů, šprýmaři? Ne, ale přál bych si, aby byl. Vypadáš opravdu legračně. Jednou ti nějaký Šmoula vše oplatí a konečně budeš vědět, jak hrozné to je. Šmoulinko, já to nebyl. Jej,
Jejda, co pak to je? Musí být od tajného obdivovatele. Hele, tohle je můj vtip. Děje se tu něco podivného a rozhodně to není má práce. Ještě trochu výš, kutile. Dobře, taťko Šmoulo. To stačí. Tak jak bylo to zaříkávadlo? Ach ano. Holé větve pučte zas, ať listy, pupeny a květy opět těší nás. Ach ne. Co se stalo, taťko Šmoulo? Lahvička je prázdná. Jak se to mohlo stát? Možná ji někdo vysypal, než jsme odešli. Doufám, že ne. Spust mě dolů, kutile. Když ten kouzelný pil nenajdeme před západem slunce, nastane pohroma. Teď, když jste tu všichni, bych chtěl vědět, kdo z vás ukradl můj žert. Ukradl jeho žert? Cože? Jeden mu chybí? Nedělejte, že o ničem nevíte. Já chci vědět, kdo ukradl můj žert. Koumáku, nevšiml jsi na šprýmařovi něčeho divného? Popravdě, ten jeho smysl pro humor mi vždycky přišel trochu podivný. Tohle jsem nemyslela. Ty to nevidíš? Nemá vůbec žádný stín. Ujasněme si, kdo má v této vesnici právo provádět žerty. Šmoula, pána! Šprýmaři, jak to, že nemáš žádný stín? Nemám stín. Ale ne. Nejprve můj žert a taky můj stín. A mně zmizel jeden z mých koláčů. Tvůj koláč jsem zřejmě našel, mlsoune. Hele, to je můj stín, tak tu jen tak nestůjte, za ním. A on je za ty neplechy zodpovědný. Na něj! Já prostě nerozumím tomu, co se s tím pilem mohlo stát. Co se to tu děje? Ach, taťko Šmoulo, šprýmařův stín obživl a působí tu samé trable a neplechu. Stín obživl? Ach, ten kouzelný pil, no jistě. Honem, musíme ten stín chytit. Mám ho, Přestaňte, no tak! Ale ne, můj stín utekl. To není legrační ani trošičku. Důkladně prohledejte vesnici. Musíme stín najít před západem slunce. Vidíš ho, Koumáku? Vidíš, co? Nešiko, musíš se mě ptát každých pět... Koumáku, hele! Šprýmařův stín, chyť ho! Co to? Přestaňte! Přestaňte! Promiň, taťko Šmoulo. Ahoj, mrzouté! Neviděl jsi šprýmařův stín? Nemám rád šprýmařův stín. Možná šel tímhle směrem. Nemám rád tímhle směrem. Kam si jako myslíš, že jdeš, stíne? Stůj! Hned se zastav! Tentokrát už mi neutečeš. Teď tě chytím. Ty se chceš prát, jo? No dobře, řekl jsi soto. To není vtipné, nejsi ani trochu vtipný. Co to? Je v bezvědomí? Dobrá práce, šprýmaři. Rychle, musíme ten stín dostat k velkému dubu před západem slunce. Jinak bude celý les ztracen. Holé větve pušte zas, ať listy, pupeny a květy opět těší nás. Teď! Hurá! Dokázali jsme to, moji šmoulové! A co se stalo s mým stínem? Tady je, šprýmaři! Ale ne, už nebude takový jako dřív. Neměj strach. Vezmeme ho do vesnice a já ti ho vyžehlím. Slibuju ti, že bude zase jako nový. Ach, už cítím ve vzduchu jaro. Matko přírodo, doufám, že se dnes cítíš lépe. O, mnohem lépe, děkuji. A vidím, že jaro přišlo letos přesně podle plánu. Díky tobě, taťko Šmoulo. Yeah. Jejdo, co pak to bylo? No to, Nitka přišívá šprýmařovi zpět jeho stín. Jeho stín?
Ale o nic nejde, jen taková malá nehoda. Nitka odvedl šmoulozní práci, taťko Šmoulo. Jsem rád, že se vše vrátilo do normálu. Já také, taťko Šmoulo. No vlastně, skoro všechno. A potom se Don Šmoulo zhoupl z lustru a zachránil bílý princeznu před zlým čarodějem. O veverky skákavý, Don Šmoulo je moc státečný. Jo, to tedy je. Je tak šmoulesný a hezký. Aha, tady jste šmoulata, už dávno jste měli být v posteli. Ale koumáku. Žádné ale, Sašetko, ven, ven, ven. Dobrou, Šmoulinko. A děkujeme za bezva čtení. Šmoulozní sny. Šmoulo, koumáku, to ti nikdo neřekl, že máš zaklepat, když vcházíš do pokoje dámy? Co? No, Don Šmoulo by nikdy neudělal něco tak nevychovaného. Don Šmoulo, ale prosím tě, Šmoulinko, prober se. Don Šmoulo je jenom postava z románu. Don Šmoulo to určitě. Drzoun. Ach, Done Šmoulo, proč nejsou všichni šmoulové tak hezcí a galantní jako ty? Když o tom přemýšlím, proč není aspoň jeden šmoula takový jako ty? Pomoc! Zachraň mě, Done Šmoulo! Je konec, ty modrá krasotinko. Teď už tě nezachrání ani Don Šmoulo. Já tě zachráním, Šmoulinko. Cože? Done Šmoulo! Můj hrdina. Krucajs, ten Don Šmoulo zase mě převezl. Je snídaně, poběž rychle. To je absošmoulně nešarmantní. Pane, jo, nemám si kam sednout. A pak taťka Šmoula řekl... Hele, pozor, koumáku, drobíš mi na stoličku. Siláku, to je tak galantní, že mě pustíš sednout. Ne! Co to? To byla legrace, Šmoulinko. Je, Šmoulinko, když už stojíš, přinesla bys mi ještě kaši. No jasně, když už stojím. Ale ne, moje nové šaty. To bylo fakt legrační, Šmoulinko. Taková strašná škoda. No, aspoň Melson mi rozumí. No jistě, je to strašlivá škoda. Byla to poslední kaše. A mám toho dost. Měli byste chodit do kurzu šarmu u Dona Šmoula. Don Šmoula? Kde se do toho kurzu dá zapsat, koumáku? Nešiko, Don Šmoulo je jenom románová postava. Aha. No, Šmoulinka byla dost rozzlobená. Měl bych ji rozveselit. Šmoulinko, počkej, stůj. Mám pro tebe malé překvapení. Pro mě? Páni, děkuju ti, šprida. Šmoulo, šprýmaři, ty jsi ten nejotravnější šmoula v celé vesnici. Já ji chtěl jen rozveselit. Další otravný den je za námi. Co je to? To je nádher. Šmoule mio. Done Šmoulo, jsi to opravdu ty? Osobně v modrém provedení. To se mi snad zdá. No, jsem skutečný jako hvězdy na nebi. Šmoule mio, pro tebe žijo, blízko tě mívám, o tobě sním.
Co je to za randál? Nalaď si to! Ticho, já chci spát! Chci spát! Já chci spát! Halo, co se tu šmoulí? To vypadá na potíže. Co? Mě asi šplouchá na maják. Konec představení. Zatím nashledanou, Doně Šmoulinko. Hele, ty počkej! No to je nádhera. Kdo byl ten Šmoula v těch směšných šatech, Šmoulinko? Kdo to byl? To byl jediný a pravý Don Šmoulo. Ale no, tak. To není možné. Don Šmoulo je jen Šmoula z románu. Ty jen žárlíš, Koumáku. Proč by měl Koumák žárlit? Protože Don Šmoulo je ten nejmilejší, nejbáječnější a nejstatečnější Šmoula na světě. A teď dobrou noc. Já tomu nerozumím. Všechny jsem napálil. No tak podle mě tráví Šmoulinka s tím pobudou Donem Šmoulou až moc času. Jo, a my ji skoro nevidíme. Tamhle je! Je! A je tam s ní Don Šmoulo. Šmouluje mě, nešmouluje mě. Ahoj, Šmoulinko, pojď za námi. Promiň, Koumáku, něco jsem si domluvila s Donem Šmoulem. Teda, a co ten Don Šmoulo má, co já nemám? Šmoulinku. Dovolíš, Šmoulinko? Tyhle ruce ty nebyly stvořeny k práci. Díky, Don Šmoulo. Chceš vidět moje svaly? Určitě jsou větší, než má Don Šmoulo. Ale siláku, nebuď tak hrubý. Jo, Šmoulinko, přišmouloval jsem ti kytku. No pane, jo, omlouvám se, Šmoulinko. Promiňte, Šmoula Koumák k službám, Šmoulinko. Koumáku? Čemu se, smím-li se ptát, směješ? Tobě, vypadáš směšně. Ale já myslel, že se ti to líbí. Ty nevíš, že šaty nedělají Šmoulu? A svaly taky ne. Don Šmoulo je jen jeden. Taková hvězda to není. Že není hvězda? Je to nejstatečnější Šmoula ve Šmoulí historii. A to jsou jen řeči z románu. Když je tak statečný, ať to dokáže. Ať ti přinese jeden Azraelův fous. Co? To je skvělý nápad, siláku, ale pochybuju, že to dokáže. Don Šmoulo by pro mě udělal cokoliv. No páni, Don Šmoulo, vážně bys to pro Šmoulinku udělal? Jistě, že ano, že jo, Don Šmoulo. Co je s tebou, Don Šmoulo? Ukousla ti kočka jazyk? Sejdeme se večer pod velkým dubem. Přineseš mi tam ten Azraelův fous? Jistě, tak jeden fous. No jo, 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 budu tam. To nebude žádná legrace. No, a už tě mám, tu jedna modrá kreatura. Být hrdinou je fakt pro kočku. Tak do toho. Mamo! Teď by se mi moc hodil pravý Don Šmoulo. O Šmoulo mio, di di da da. Don Šmoulo by tu měl být každou chvíli. Pak silák uvidí, kdo je ten nejstatečnější Šmoula. Azrael, ale ne, musím se schovat. Kéž by tu byl Don Šmoulo a zachránil mě. Pomoc, pomoc. Don Šmoulo, to snad ne. Pomoc. Ach, to mi je příšerné. Pomoc, jejda. To ne. Ty jsi hodná kočička, ty jsi asi nikdy nečetl, jak jsem statečný a silný, že ne? Já ho musím zachránit. Už letím, Don Šmoulo!
pryč, rychle pryč. To bylo vážně ofous. Tady. To bylo vážně ofous. Šprýmaři, jsi to ty? Ne, já jsem přece jediný opravdový Don Šmoulo. Ne, to nejsi. Ty jsi Šmoula Šprýmař. A je to venku, já nejsem hrdina. Teda Šprýmaři, jak jsi mohl? No, asi se na mě zlobí, že jsem se převlékl za Dona Šmoulu, ale... No, za to, že jsi pro mě udělal tolik milých a romantických věcí, určitě ne, Done Šprýmaři. Co? Ukázal jsi mi, že v každém Šmoulovi je kousek Dona Šmoula. Vážně? No, asi jsem napálil sám sebe. To jsem rád, že ta záležitost s Donem Šmoulem je za mnou. Ukáž! Ukáž! Co? Co pak se to asi děje? A pak mi daroval tenhle fous. U kobylky skákavý, můžu se podívat? Já taky, Šmoulinko. A Šmoulinko, kde je ten Don Šmoula? No, Don Šmoulo odjel za dalším dobrodružstvím. Ach, ale možná se jednou vrátí. No znáte to, hrdinové mají plné ruce práce. Viď, Šprýmaři? Přiju, pravda, Šmoulinko.